Ahoj kreativci, já jsem Elienka a vítám vás u svého nového videa. V dnešním videu budu kreslit zase něco z nového animáku a je to stejného života mazlíčku. Budu kreslit Chloe, Maxe a Mela. Při kresbě jsem použila pastelky Prismacolor, mám balení 150 kusů. Jinak, pokud byste chtěli vidět, jak nějakou z nich nakreslit krok po kroku, tak určitě napište do komentářů, nemám problém vám tohle video vytvořit. Ale mám tady pro vás jedno jednodušší řešení, hlavně pro ty, kterým to moc nejde, nebo jste moc malí, nebo nechcete v klidu relaxovat, tak jsem pro vás připravila omalovánku přesně na tuto kresbu. Omalovánku jsem vám nahrála na Uložto, odkaz je v popisku, tak se určitě nezapomeňte podívat. Na Facebooku nebo na Instagramu mě můžete označit v příspěvku, pokud budete chtít, tak si užijte video, buďte kreativní při vybarvování omalovánky a pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát palečky nahoru, komentovat, sdílet, případně dejte odběr. Ahoj! Staring into the sun, which tries to blind our eyes. Oh, and dancing forever under the beautiful skies. Waiting for your reply. All I see is darkness. There's no sound, only silence. You could change everything tonight. This is your chance to do something. To the memories and photos that remain, still lost in oblivion, no one to show the way. Oh, climbing a mountain to reach my highest goals. You'll never understand how I thought you would. There's no sound, only silence. Into the sun, which tries to blind our eyes. Oh, and dancing forever under the beautiful skies. Somewhere over the ocean, a spark just to ignite. I'm stuck in my hometown, waiting for your reply. There's no sound, only silence. You could change everything tonight. This is your chance to do something.
holding on to the memories and photos that remain. Still lost in oblivion, no one to show the way. There's no sound. Oh.